Asi vám nenapadlo, že baktérie v črevách dokážu ovplyvniť vznik a priebeh alergií. Ako však ukazuje početný výskum, je to naozaj tak. Ako je to možné a ako tento fakt dokážeme využiť v praxi? Čo sú to alergie ako také? Alergie nebo obecně alergické onemocnění můžeme definovat jako onemocnění vlastně imunitního systému, kdy vlastně náš imunitní systém špatně reaguje, neadekvátně, přehnaně reaguje na relativně neškodné látky, antigeny vnějšího prostředí. Asi všichni známe takový klasický příklad a to jsou různé třeba pilové alergie, bříza a tak dále, ale jsou to třeba i alergie potravinové, takže vidíme, že to je vlastně široké spektrum různých alergií a není to pouze tedy jeden typ alergenů, či vlastně to je i potom komplikované, jaké jsou ty různé tedy projevy těch alergických onemocnění. Takže někteří mají pouze třeba slzení, rýmu, kašlou, kýchají, jiní asi mají třeba vyrážky, různé ty atopické dermatitidy, potom můžou být různé otoky. A zároveň tady musíme říci, že u těch alergií spousta se plete alergie a třeba nějakou nesnášenlivost, intoleranci, třeba různé, třeba neznámější laktózointolerance nebo histaminointolerance. Takže vlastně to není alergie, je to prostě problém náš, že vlastně my nemáme enzymickou výbavu, ale jsme ty látky rozložili a to vlastně potom vede k našim problémům. Kdežto u alergií je problém imunitního systému, kdy rozpoznává ten danou látku, alergen, a reaguje na ní přehnaně, neadekvátní imunitní odpověď, vlastně zánětlivou. No a potom tedy ještě může nastat úplně nejhorší možný případ a to je anafylaktický šok. To je vlastně život ohrožující situace, kdy náš organismus reaguje přehnaně a tedy dochází třeba i ke ztrátě vědomí a v nejhorším případě i úmrtí jedince. Ukazuje sa, že výskyt alergií u ľudí stále stúpa, je stále viac a viac alergikov. Je jasné, že prečo? Prečo sa toto deje? Tam je zde spousta různých hypotéz, proč tedy narůstá tento počet alergických onemocnění obecně. Jedna z takzvaných hypotéz je hygienická hypotéza, která tvrdí, že se v současné době snižuje expozice nás mikrobům. Vlastně ta sterilita, přená hygiena vlastně vede ke špatnému vyzdrávání imunitního systému. Čili já se teďka vlastně vrátím úplně na ten začátek. Novorozený se narodí, tak má nezdravou imunitu. Během vývoje musí adekvátně vyzrát, maturovat, včetně nastavení vhodných nějakých různých regulačních odpovědí, čili i určité tolerance tedy na tyto látky vnějšího prostředí. A právě při tom časném postnatálním období může být spoustu faktorů, které vlastně přispívají k tomu horšímu vyzrávání imunity. Jak jsem říkal, tedy nižší mikrobiální zátěž, potom i ty porodu, i kojení, nebo spíš nekojení, umělé mléko, příkrmy. To jsou vlastně věci, které vlastně mohou predisponovat a dále tedy podporovat to riziko rozvoje alergických onemocnění u těchto dětí. Samozřejmě rizikem alergie je alergický stav rodičů. Když oba dva rodiče jsou alergičtí, jak je tam 80 až 80% šance, že to dítě bude alergické, ale i děti nealergických rodičů mohou být alergičtí a to právě je klíčové tedy včasně podpořit tu imunitu, aby tedy došlo k zabrání vzniku té neadekvátní imunitní reakce, kdy vlastně náš imunitní systém špatně nebo nevhodně rozpoznává dané látky, antigeny, alergeny a vznikají potom ty alergické reakce. Nejznámější je právě tvorba toho specifického IgE, které potom vede v případě opětovného setkání s tím daným alergenem té alergické reakci. Studie popisují, že mikrobiota u dětí, které se rodily císařem i vaginálně, se kolem těch věků 2-3 let stabilizuje víceméně podobná. Takže opět je klíčový rozdíl v tom časném postnatém období, který je opět tedy důležité pro vyzrávání imunity. Ale po tom pozdějším věku ten rozdíl v mikrobiotě již není tak markantní, jak by se mohlo zdát. Takže je to opět opravdu toto časné postnaté období, kde vlastně díky tomu přenosu transferu mikrobioty od matky jsme schopni podpořit vyzrání imunity. V podstate to máme, že všetky tieto, nazvime to, javy na začiatku života môžu definovať aj to, že či ja ako budem mať alergiu aj ako dieťa alebo aj ako dospelý? Je tam taká spojitosť? Je to jeden z faktorů, který vlastně může k tomu přispívat. Není to opravdu tak, že bychom řekli, že všichni, kdo budou tedy
jak si na umělé výživě dostal alergii. To tak není. Protialergická nemoci jsou multifaktorent. Je tam spousta faktorů, které vlastně přispívají k rozvoji alergií. Jedna věc je ta genská predispozice. Potom ten různé časné postnatalní události vlastně podporují vyzdravování imunity a nastavení různé tedy rovnováhy mezi naším vznikajícím mikrobiomem a naší imunitou, která se taky rovněž vyvíjí. Tak klíčové jsou právě ty faktory vnějšího prostředí. Či je to opravdu komplikovaný a nemůžeme jednoduše říci, že ten, kdo bohužel byl porozen císařem, takže má dostane alergii. Nějaké vyšší riziko tam je, ale není to opravdu zase, že by to byla úplně nějaká katastrofa. Takže u novorodencov sa evidentne niečo s baktériami dá urobiť. A teraz, ako je to u dospelých? Som dospelý človek, mám nejaké alergické prejavy, dajme tomu, mám exém, atopickú dermatitídu. Je možné nejakým spôsobom meniť mikrobióm, tak aby som si zlepšil symptómy tohto ochorenia? Tak, to je velmi komplexní otázka. Myslím se na to podívat, že k dospělých, že vlastně už tam nějaká ustálá mikrobiota, která tvoří takovou komunitu s pevnými vazbami i mezi sebou navzájem. A tam potom podá nějaké bakterie, jeden kmen, aby se tam usídlily, velmi těžké, aby ta komunita ho, řekněme, jednoduše to přijala. Takže určitě jsou různé studie, které poukazují, že podání probiotik i dospělým jedincům může snížit výskyt alergických onemocnění. Nicméně zde taky potřeba připustit, že je spousta studií, která vlastně neukazuje žádný efekt. Čili u těch dospělých, nebo obecně ten terapeutický potenciál je podstatně nižší než v případě nějakého toho časného postnatalního podávání, kdy vlastně ta mikrobiota ještě není ustálená a tím naším podáním jsme schopni snadněji kolonizovat toho novorozence, včetně tedy podstatně vyšší šance ovlivnit imunitní systém. Ten náš imunitní systém dospělých jedinců už je nějak nastaven, čili my jsme se museli pokusit to nějak zvrátit, takže určitě ta probiotika jsou schopná tedy modulovat imunitu. Ale bohužel v případě těch dospělých jedinců to není tak výrazný jako u těch novorozenců.